Co se děje, moje jméno je Smuky a vítejte u dalšího videa a dneska jsem tu opět s Lalanou a tohle je druhý part mapy, která se nevím jak jmenuje, protože už jsem to zapomněl. Každopádně skončili jsme tady v 6. levelu. Lalano, co jsi udělala? Právě si za mnou vymazala strom. Každopádně, pokud se vám minulý díl líbil, tak určitě hoďte like i na tenhle. A pokud nás ještě neznáte, hoďte odběr, protože určitě budeme vydávat další podobný videa. Každopádně, jdem teda pokračovat a... Tak jo, skončili jsme teda tady v tom 6. levelu a tady musím nějak vyskočit. Tady musíš nějak skákat, ale musíš se nejdřív tady to... Já mám čudlítka. No tak, máš než čudlítka a něco mi musí odstranit tady ten blok. Dobrý, super, tak já tady teda vyšplhám a... Tohle nedopadne dobře, ano, zvlášť když nedokážu skočit ani na ten první strom. Čiže tady vadí tady ten blbost. Dobrý, jsem na prvním. Tak jo. Těsně se předtím, než to přepneš, tak mi řekni, jo. Říkej 3, 2, 1, teď já skočím, jo. 3, 2, 1, 5. Já to dám, jsem tak šťastný. Já se asi rozbrečím, ale. 3, 2, 1, 3. Já to fakt dávám, ale. Uf, tohle bylo fakt těsný a prosím, nic nemačkej. Tak jo. Prosím, Honzo, neskákej to tak. Nejdřív se koukni nad sebou, jestli nic nemáš. Ne, nic nemám, dobrý, já to skočím. Tak bojím. Tak jo, máš učudlu, co se stalo? Odstranilo to ten blok. Yes, odstranilo to tamhle ten blok. Je blok? Ten, co ti bránil, v tom, aby jsme se vměnili, ty potom můžeš vyskákat tam po těch schodech. A je výměna. Přesně tak. Ty, teďka. Se skáčeš tamhle dolů a jdeš do toho trichtýře. Prosím, nezbývej blbosti. Tak, teď tam můžeš vyskočit, že jo? Ježiši. Tak, na stro. Tak jo, vyšplhej po těch schodech a co se tam stane? Takže ahoj. Ahoj. Čau. Jsem na tvý straně. Jo, a co tam můžeš dělat? Co tam je napsaný? Tam nějaká ta značka? Zvedem. Přešti. Leap of fight. Ježiš, to je něco jako skok důvěry, ale mám pocit. Mám pocit, že když se takhle kouknete, jo, si mi zdá, že jedna řada těch kvarců je světlejší, jako kdyby se měla vysunout. Bariéra, protože tam bude bariéra. Jo, tam bude bariéra, proto tady je, tam píšou skok důvěry. Jo. Jo? Tak to je zajímavý, tohle se mi líbí hodně. Ježíš, Maria, lo, tak tohle je zajímavý, tohle se mi líbí. Jestli to někde nekončí. Ne, to by snad nemělo končit a prostě to přeskoč. No, tak to se mi líbí, tohle se mi, dámy a pánové, ohromně líbilo teda. Takže asi... Tamhle máš vchod, Eli, na té druhé straně jsi si to nevšimla. Tamhle máš vchod. Já, promiň. Dámy a pánové, fakt se mluvám za ty lagy, nevím, co se tady děje. Tak jo, stalo se teďka něco? Jo, já vím, tam ta plošina se určitě prodloužila, abych já tam mohl skočit z toho stromu. Takže teď zase výměna. Tak jo, teďka já musím se skákat tamhle z dolu. A myslím si, že se tady prodloužila cesta a z ní budu počkat. Z ní pak můžu doskákat k tomu diamond bloku. Jenomže, teď jsem si vzpomněl vlastně, že nemáme pořád ten klíč. Nebo ty ho máš? Ty ho máš? Jo, ty ho máš, dobrý, já jsem hloupý jenom. Tak jo. Tak jo, milu tady hlouposti a každopádně ty zase budeš mačkat stromy. Dobrý, tak a jak jsem předpokládal, tady by to mělo jít skočit. Sláva, zase jsem to. Tak, hop. Lala, než jsem se lek, jak si nás vyměnila. Tak jo, tam ten klíč. A... 6. Splněná, wow! Zajímavý level. Se mi dost líbilo s těma stromama, jak to měli udělaný. Tak a teď co je tady sakra tohle? A rovnou ten klíč. Aha, super, tady už jsou nějaký signy.
A mě jo, jo, takže já tady mám nějakou... ty jsi něco zmáčkla? Něco udělej prostě, mačkej. No dobrý, dál. Mačkej stále. Tak, super, někam se pohybuju, takže dobrý. Něco prostě mačkej. Nic se nestalo asi. Ještě něco prostě mačkej. Já se budem zmáčknout dozadu. No, mačkej dozadu třeba. No dobrý. Já jsem se někam posunul, aha, vidím tvůj nek asi, a na něco se prostě mačkej pořád, ať se někam proklikáme. Dobrý, ještě jednou front. Tady je prostě nějaký bludiště a já v ním tady bloudím. Ne, teď jsem se někam dostal špatně. Dobrý, pohybuju se dál, dál, něco mačkni. Pojď, něco zmáčkni dál, prostě něco mačkej, brát náhodně, no, dobrý, dál. Super, pohybuju se dál. Tak jo, proklikáváme se různě přes to bludiště. Dobrý, už jdu skoro u konce, hledím tam vlastně nějaký čudlajs, nebo co to je. Tak. Dobrý, hele, jsem u čudlíku, co se stane, když se zmáčknu? Jo, všechny ty, všechno to zmizí, dobrý. Super. Je tam nečistka. Ale to bylo na začátku. A zmizelo i tady to. Výměna, já jsem z nějakého důvodu se chtěl tepnout, nebo co. Jo, aha. Jo, jeden je tady vždycky, ale bude uvězněný. Zjevně. Já vím. Tak, Lala teďka parkouruje, kde pak seš? Já tě nemůžu vidět, bohužel. Jo, tamhle vidím tě. A teď si musím měnit, aby to přesprintuju, že jo? Nemusíme. A vy musíme, vyměň. Nemusíme, koukej. Lala, no. To má být moje věc. Nemá. Tak, to přeparkouruj tamhle. A co tam je? Další čudlík? Osvobodí mě to? Nebo něco se stalo u tebe? Zatím nevidím nic. Nemění se tamhle něco to, jak tam můžu přesprintovat? Skáká taková ta velká gazon? Ale teďka tam jediný se můžu dostat, ale musíš mě dostat něčím odsud nějak pryč. Nebo když já se zabiju, tak se stane co? Čekaj, já to zkusím. Já se bojím. Jo, dobrý, teď jsem tady. A super. Teďka se rozběhnu. Přeskočím to. A teď se vyměníme a ty máš klíč, ne? Nebo nemá? No. Ne. Jo, máš, dobrý, takže se vyměníme jenom. A ty tam dáš ten klíč a máme to hotový. Super. Lego dobrý. No to bylo zajímavý bludiště. Osmička je strašně dlouhá. Jdem teda do finálního levelu, který je osmička. A vidíte, že to fakt Ježíši, je dlouhý. Ježiši, pohnej na moje. Nějaký ultra skákačka a oni zase ultra běhačka. No tak to je zajímavý. Já nikam teďka nemůžu. No, já nikam teďka nemůžu, takže ty ten čudlík zmáčni. Já jsem zmáčka. Zmáčni, pozdraví. To nic nedělá, já potřebuji se nějak dostat tady pryč. Já tady mám dvě cesty. No tak s nima jdi. A něco musíš zmáčknout. Takže Lano, tamhle si někam vyskákej a... Zajímavý takový, těma osmičkama skáčeš takovýma, to je zajímavý. Tak a já se teďka musím stát tady, se mi tady ta bariéra nějak musí dát pryč. Tak jo, teď jsme to trošku probádávali s Lalanou, dokonce jsme tady lítali v Game of Thrones, ale vůbec nemáme tušení, jak to udělat. Takže omlouváme se, ale cheatneme tady tu část, takže udělám jednoduchou věc a dám se tady Game of Thrones. Pokud vy jste přišli na to, jak to udělat, tak to napište dolů do komentáře, jak jsme to měli správně udělat bez cheatování. A teďka... Já si dostanu sem, pokud... Tak, a teď já tady půjdu game, tady normálně už game o dvojce, tady takhle. A uvidíme, kam nás to dovede, vidím tam vlastně nějaký čudl, takže ho zmáčknem a uvidíme, co nám to udělá. Jo. Co ti to udělalo, Lano? Cestu ti to tam udělalo, ok. Počkat, zkusíme tady, jestli se mi neotevřelo náhodou tohle. Já tohle jsem otevřel, otevřelo se mi tohle. Dobře. Takže teď můžem sem, jakoby. Takže jdem, padu sem a... to je super cesta.
Super, a tady předpokládám, že se changenem. Jo, tady se měníme. Že? Jo, vždycky se chci měnit teleportem z nějakého důvodu. A jo, halo? What the f... Proč já jsem u tebe? Co se sakra stalo? Vyleď prostě na to místo, kde jsme se měli vyměnit. Tak jo, Lalana už je tam a teďka ty můžeš může někam vyskákat. Jo, a tam se zase changenem, dobrý. Tak jo. Všechno je to promyšlené, pečlivě. Skoro, teda. No. Já čekám, Lalano. Se. Tak, jo. Čekej na mě. Tak. Tady je klíč. Počkej, Lalano, proč nás to, teďka se to portování nějak z nějakého důvodu pokazilo, portuje nás to k sobě pořád. Z nějakého důvodu se tenhle poslední level pokazil, nechápem proč, co za to omlouváme, ale možná jsme to pokazili my, že jsme to čítli. Možná, že prostě ta mapa má chybu. Co já vím, prostě to dokončíme. Prostě Lalano, polož to na ten diamond block a uvidíme, co se stane. Uvidíme, co se stane. Wow, ale tato je fakt úžasný speed. Oh, map completed, ok. Super. Napíše nám to ještě něco? Oh, někam nás teleportilo a aha, jsme zase na začátku. Super. Takže, tohle teda bude konec dnešní mapy, druhé části. Moc se omlouváme ještě jednou za tu osmičku, že se to nějak pokazilo. Nevíme, co se stalo. Tady je páčka, zkuste to dát pod 15 minut. Se asi zbláznil ten autor té mapy, my jsme to teďka hráli asi hodinu, když se čteme oba dva ty díly. Každopádně, tohle by byl opravdu konec. Já doufám, že se vám mapa líbila. A pokud ano, určitě hoďte dolů like, nebo odběr, pokud nás ještě neznáte. Mé jméno je Smuky, tohle byla Lalana. A my se s vámi loučíme, takže zatím. Čus. Čau.